Co naši předkové uměli a my ne? Právě v tomto duchu se nesl letošní ročník kbelského posvícení, který se odehrál v zelené oáze kbelského centrálního parku. A tak tu všechno bylo záměrně tak trochu retro. A tak si děti, pro které je tahle akce především, mohly vyzkoušet třeba, jak se pralo prádlo na valše. V amfiteátru se zase mohli seznámit s běžným životem našich prababiček, co uměli, jaké zvyky, tradice a zábava byly v letech dávno minulých v porovnání s dnešní dobou. Třeba se tu postaru krouhalo a šlapalo zelí, a nebo se zpracovával len. Uskupení stylově oděných děvčat, frajerky z galerky, nás zase přenesli do kouzelné prvorepublikové atmosféry pražských pavlačí. Do historie, i když ne tak dávné, nás přesunul také Jaromír Adamec, který se doslova převtělil do Valdemara Matušky a přinesl nezapomenutelné vystoupení plné jeho písniček. A do historie, tentokrát té dávné, jste se přenesli, pokud jste v 17 hodin udělali pár kroků z amfiteátru na kraj parku. Tady se totiž slavnostně odhalila další z řady kopií kapliček Via Sancta, kterou nechala radnice vybudovat a byla i požehnána kbelským farářem. Akci uspořádala městská část Praha 19. Velké poděkování patří zaměstnancům radnice a dalším dobrovolníkům a samozřejmě také všem účastníkům. To byl ten můj hráč. A tam čichá.